Čau. Jdeš do kava? Budu, přijďte. Karle, na zdraví. Po dnešku mi to fakt bodne. Představ si, co se mi všechno dneska stalo. Co pak? No prosím tě. Někdo mi napsal do literárně historického kontextu Skibidi Tolkien. Co to je? Já vůbec nevím, nevíš, co to znamená, já jsem to nikdy neslyšela. Já taky ne. Dneska je to stejně hrozné. Všechno je proti mně. Počítači jsou proti mně. Ty jsou proti mně každý den. Buď se mi sami vypnou, nebo se mi zapnou, nebo mi nefunguje tabule, nebo to na mě mluví něčím, co neumím. To je hrozný. Pak v Oktávě zase kluci spali. To je úplně hrozný. Si tam položej, rozloží si, jakoby jim vůbec nevadilo, že já bych si taky klidně dřímla a nemůžu, bylo by na mě vidět za tabulí. Nespí pořád. A když už nespí, tak si jedí svačinky, maminky jim to přichystá, já si to musím mazat sama doma. No, hrůza. To je u mě to stejný. Já zase v té sextě, furt se mi tady chovají infantilně. Já zavolám někoho k tabuli, oni mu seberou penál, nalejou mu do něj vodu. Hrůza. No víš, co mi udělali v Oktávě? V Oktávě? V Oktávě nalákali bezdomovce do třídy a strčili ho pod katedru. Já přišel, říkám, co to tady je za smrad. A oni normálně koukám pod katedrou bezdomovec, tak jsem ho poslal aspoň, aby se šel umýt k umyvadlu. On začal jíst houbu. Cože? No opravdu. To je úplně hrozný, ale v Oktávě moje malé dětičky ti tohle to udělali, to není možné. Ano, oni všichni jsou takový, když já vůbec v poslední době, víš, nemám čas. Já to takovýho fotbalu, liga mistrů, konferenční liga, já nemám čas pro samý učení koukat na fotbal. A nebo pro samý fotbal dělat učení. Úplně se mi normálně motá hlava, jestli z té kofoly, nebo začínám vidět dvojitě. Kdo jsi? Co tady děláš? Kde ses tu vzal? Já jsem Karel. Takže dneska si probereme, co je to implikace. Jo? A dneska budeme mít kolegu na hospitaci. Davide, Adame, pojďte tady dopředu, uvolněte tam místo. Takže ta implikace se značí tímto symbolem a vlastně si to můžete přirovnat k basketbalu. Když se na konci tréninku natvičují šestky,
tak při tom basketbalu, pokud první hráč dá, druhý hráč dá taky, tak ten druhý hráč nevypadává. Pokud první hráč dá a ten druhý hráč za ním nedá šestku, v tom případě musí vypadnout a máme tam nulu. Jo. Pokud ten první hráč nedá a ten druhý může dát nebo nemusí, ale nevypadává, takže tam bude jednička. A to je vlastně implikace. Ten to vykládá fakt dobře. Koukám na fotbal. Pojď se dělat se mnou, chceš něco, vem si v lednici. V lednici, jo? Hustý. No ale škoda, já musím jít asi dělat na ples. Tak nic, tak příště, já to dokoukám, ti pak řeknu, jak to dopadlo. Tak si to užij. Čau. Ahoj. Když se na konci tréninku natvičujou šestky, tak při tom basketbalu, pokud první hráč dá, druhý hráč dá taky, tak ten druhý hráč nevypadává. Pokud první hráč dá, pražské metro má 3 trasy, které jsou označeny ABC. Víme, takovýhle příklady dávají Pražákům. Se všemi pracovníky jednoho pražského podniku byl proveden průzkum týkající se využití metra. Z přístavu ve stejný okamžik vyplujou 2 lodi. Jedna pluje přímo na východ, rychlostí 8 km za hodinu, a druhá přímo na jih, rychlostí 12 km za hodinu. Jak daleko? Kde jsem to skončil? Proč jsem opustil matematiku kvůli fotbalu? Bože! Karle. O Bože! Tvé činy tě dostihly. Odpust, Bože, odpust. Co mám učinit, abych to napravil? Musíš se vrátit ke kořenům. Ale jak? Pojedeš to měřit svého rodného města.
děláš mým autě? Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1521 Rokytka linky R41 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 15 hodin 49 minut, který dále Karle! Zde stojíš, ty Karle, když rouhal ses a lhal. Pivu a fotbalu svůj život obětal. Vždyť osud národa ty v rukou máš. Co já obrodil, ty tak lacinu dáš. Karle, mě ty děti taky serou. Kazí mi můj máj, ale vzdát se není cestou, kde čeká srdce rád. Karle! Karle, vstávej! Prosím tě, já ti tady vyprávím o Máchovi, o Máji, a ty si klidně spíš? Mně se zdál sen, ježišimarja, to ti budu vyprávět. Kašlu na fotbal, kašlu na ligu mistrů. Matika je daleko důležitější. Já už musím jít, já si jdu dělat přípravy. Z domovec mi tam chrápe pod katedrou. Jsem mu poslal umej a on normálně... Na co kazíte?
jen tak mimochodem, zapamatujte si, jak se jmenuje ten kopec, ze kterého Mácha viděl, že v Litoměřicích hoří. Budu se na to ptát u maturity.